První zápasy čtvrtfinále Ligy mistrů jsou za námi, takže samozřejmě nesmí chybět ani rozebráno. Dneska se primárně budeme soustředit na utkání Barcelony s Manchesterem United, ale částečně se podíváme také na duel Tottenhamu s Manchesterem City. Klasicky nebude chybět ani hvězda objev, zklamání ani tým kola. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Výsledky zápasů Liverpool Porto 2-0, Tottenham Manchester City 1-0, Manchester United Barcelona 0-1 a Juventus 1-1. Vězdou kola byl pro mě Hugo Joris, který zlikvidoval naprosto klíčovou penaltu Agera, která mohla rozhodnout o vítězství. Celkově pro mě byl výběr celkem složitý, a dá se tam jenom jednoho hráče, který by extra vynikal, ale chycená penalta byla proto tenhem natolik klíčová, že si to Joris zaslouží. Další práci sice téměř neměl, ale venkovní gol by naprosto změnil dynamiku celého dvojzápasu. S přihlednutím na to, že v ostatních zápasech nikdo nějak extrémně nevynikal a jednalo se o takticky svázané duely, tak zůstala moje volba u Jorise. Objev kola se v létě přesunuje do Barcelony, ale zatím De Jong stále slouží Ajaxu a nutno podotknout, že hraje opravdu skvěle, minimálně ve vyřazovací části Ligy Proti Juventusu byl klíčovým hráčem uprostřed hřiště, když diktoval tempo hry a pro své spoluhráče dokázal vytvořit dvě šance. Ale především vynikal v defenzívě, kde si připsal šest vítězných obraných zákroků, což jenom dokazuje, že střed pole patřil jemu. Klamání kola pro mě byl Sergio Aguero. Primárně samozřejmě kvůli zahozené penaltě, protože, jak už jsem zmínil u Jorise, byl to naprosto klíčový moment nejenom prvního utkání, ale celého dvojzápasu. Gol na hřišti soupeře navíc na 1 by byl jednak klíčový sám o sobě, ale zároveň by více otevřel obranu Tottenhamu pro případné protiútoky Citizens, takže to klidně mohlo skončit větším rozdílem a ukončit čtvrtfinále už v prvním zápase. Celkově Agero neodehrál dobrý zápas a bylo na něm znát, že nebyl stoprocentně fit. Zápasem kola musí být samozřejmě duel Barcelony s Manchesterem United. Barcelona šla do zápasu se svojí klasikou 4-3-3, s tím, že Dembele se nestihl dát stoprocentně fit, ale byl připravený aspoň na lavičce. Jinak se žádné extra překvapení nekonalo, na pravém beku dostal přednost Semedo před Sergi Robertem a v základu začal také talentovaný Artur, no a bět nesměl samozřejmě ani Messi se Suarezem. Naopak několik změn jsme se dočkali v sestavě United. Pouze na lavičce zůstal Martial s Lingardem a kvůli zranění s týmem vůbec neodcestoval Matič ani Herrera. Solskjaer zvolil rozestavení 3-5-2, které jsem sice očekával, ale určitě ne v tomhle složení. Už u sestavy začnu s prvními body, které tým nastavil do zbytečně negativní pozice od první minuty. Jde mi primárně o pozici Dalota na levé straně. Největší výhodou rozestavení se třemi stopery byl právě Dalot, který je vynikající směrem dopředu a má nejlepší centry z celého týmu. Bohužel ale neumí bránit, takže nemůže hrát klasického beka a musí být jištěný. Proto rozestavení se třemi stopery. Jinče, z výhody se dokázala udělat ještě před začátkem zápasu nevýhoda. Úplně zbytečně. Tím, ta přesunul na levou stranu, odebral United hlavní ofenzivní sílu na křídle. Chtěl, aby si hlídal Semeda a Luke Shaw se mohl soustředit primárně na Messiho, což z defenzivního pohledu dává smysl, ale tohle se úplně v pohodě dalo vyřešit jinak. Stačilo Yanga přesunout na levou stranu a Dalot mohl být na pozici pravého wingbacka a ze strany Solskjaerovy myšlenky o zdvojení Messiho by se nic nezměnilo. Zůstala by pořád stejná, ale ten rozdíl by byl v tom, že by vlevo byl Young, vpravo Dalot a právě Dalot by mohl hrát na té pravé straně, kde je směrem dopředu mnohem nebezpečnější. Navíc Young hrál většinu kariéry na levé straně, je zvyklý hrát přes nohu a v neposlední řadě je zkušenější. Z mého pohledu naprosto nesmyslný tak, který zabil ofenzivní potenciál v křídelních prostorech. Zápas začal absolutní dominancí Barcelony a hned v úvodu přišel první gol utkání. Jak jsem zmiňoval výše, show osobně bránil Messiho a jak můžete vidět na grafice, Leo mu chytrým náběhem utekl a dostal se do výhodné pozice, na kterému trochu trvalo zpracování míče, minimálně na jeho standardy to trvalo déle než jsme zvyklí, ale teď se podívejte na zbytek obrany, konkrétně pozici Lukašova. Smolink dobře hlídá střed říště, Fred zase prostor pro náběhy z druhé vlny, ale Šo jako třetí stoper musí mít zadní tyč. Momentálně je v prostoru nikoho, což bylo klíčové, zvlášť přihlednutím na to, že proti němu stojí Suarez. Pohyb Suareze sice zaznamenal Fred, stihl se k němu vrátit, ale jednak už ho nestihl dostoupit včas, aby se mohl dostat do souboje, ale zároveň nechal volný prostor na penaltě. Suárez mohl teda kromě zakončení hledat na penaltě úplně volného Rakitiče. Kdyby tomu, kdyby dostal míč Rakitič, tak asi je to taky gol a měl by možná ještě výhodnější pozici. Nakonec se ale Suarez rozhodl pro zakončení, anebo možná to byla přihrávka na nabíhajícího Koutýňa, ale Luke Shaw si míč srazil do vlastní branky. No a díky tomu se Barcelona dostala do vedení 1-0. A mimochodem s přihlednutím na to, že gol byl uznán jako vlastní, tak Suarez vstřelil za poslední dvě sezóny v Lize mistrů pouze jeden jediný gól. Co se týče samotné situace, tak pomezní rozhodčí odmával offside a přesně kvůli takovýmhle situacím jsem vděčný za to, že máme VAR. Offside v žádném případě nebyl a nejsem si ani jistý, kde ho pomezní viděl, ale každopádně naprosto regulérní gól, který byl díky videu správně uznán. Reakce United ale byla velice dobrá. Pochválit bych je chtěl především za aktivní pressing, kterým dostali Barcelonu několikrát pod tlak a na grafice můžete vidět, kolika hráčích United napadali a Donutili Barcelonu k podobným nákopům. Ne každý tým donutí Barcelonu takhle nakopávat. V tomhle případě udělali United skvělou práci pre, především co se týče záložní řady a i odražených míčů. Jo, tam si myslím, že United byli vynikající, A, a ale s přihlédnutím i na to, že důležitý moment utkání byl střed Smolinga s Messim. Podle mého názoru to byl faul. Smoling sice vzal míč, ale s ním i Messiho. Kartu bych mu za to úplně nedával, ale faul to podle mě měl být. Dobře, přísnější rozhodčí by mu za to třeba dal i žlutou, ale myslím si, že spíš horší byl celkově ten výsledek, co se stalo Messimu. Nemyslím, Jsem přesvědčený, že to nebylo zaviněný, ale bohužel Messi podle mě dostal i lehký otřes mozku. Nemám to nikde potvrzený, to jenom z mýho pohledu. Tekla mu krev a vypadal, vypadal dost otřes. Seně i v druhém poločase. Takže myslím si, že ho to trochu poznamenalo, nebyl úplně 100% fit po tomhle zákroku, což taky pomohlo United díky tomu mohli hrát s větší svobodou, protože samozřejmě od si ho očekáváte, že bude tvořit šance Barcelony. No, ale každopádně o několik sekund později se o herecký kousek pokusil McTominay. Rozečí mu to ale naštěstí nezbaštil. Kontakt tam byl, dobře, ale naprosto minimální a McTominay se úplně směšně hodil. Nesnáším, když hráči simulujou a jsem velice, velice rád, že díky VAR podobný penalty už nemáme. Přestože tentokrát ani nemusíte používat video, tak zkrátka je tam ta jistota, že i když hráč nasimuluje, tak máte tady video, který to může správně posoudit, za což jsem určitě vděčný. Každopádně i přes aktivní pressing United to byla Barcelona, kdo mohla zvýšit své vedení. Střelku Týňa ale pohotovým zákrokem vyrazil Dechia. Ze strany United měl naopak obrovskou šanci Dalot, kterého skvělým centrem našel Rashford, ale nejenom, že branku vůbec netrefil, ale hlavička letěla prostě někam směrem do autu a no, můžeme Jenom spekulovat, jak by to dopadlo, kdyby to bylo naopak, dalo z pravé strany centroval a na hlavičku si naskakoval Markus Rashford. Nebo aspoň ten zkušenější Young, který samozřejmě hrál křídlo, takže má s takovýma situacemi více zkušeností a i když to není žádný hlavičkář tak si myslím, že by si poradil lépe než chudák Dalot, což je prostě back, je mu 19 a teďka teprve začíná hrát dospělý fotbal, prakticky milý rok v Portu ani nehrál. Další golovou šanci měla znovu Barcelona, když se po chytré přihrávce Semeda dostal do dobré pozice Suárez, ale trefil pouze boční síť. Nohy dechy byly v permanenci znovu i při šanci Alby, který z úhlu poslal prudkou střelu, ale David si přední tyč pohlídal. Solskjaer se ještě pokusil něco změnit střídáním, když do hry poslal Lingard, Martial, Pereira, ale znovu se mi střídání vůbec nelíbil. Ze hry odešel Lukaku s Rashfordem, takže zahrál bez útočníka v situaci, kdy bylo potřeba střelit gol. No a podle toho to i dopadlo. Už v posledním zápase proti Wolves jsem Solšera kritizoval za dost podivný střídání a zbytečně negativní, respektive defenzivní postoj, ve kterém chybí trocha risku a dneska tomu nebude jinak. Hrát v útoku s Lingardem, který letos v Lizemistru nedal ani jeden gol a Marciálem, který pro svou hru potřebuje klasický útočníka, nedává prostě smysl. Ale to zabil Pereira, který se posunul na pozici levého wingbacka. Ale abych tady jenom nekritizoval a ukázal i Svůj variantu, tak bych střídal jenom dvakrát a do hry poslal Marciala s Lingardem taky, ale přišel bych na čtyři obránce v Diamantu a měl na hřišti více hráčů, kteří jsou schopni střelit branku. Ale zároveň myslel i na odvetu, takže se nejedná o žádný zběsilý ofenzivní koncert, ale o rovnováhu branku jednak vstřelit a zároveň žádnou nedostat. Bohužel bez útočníka gól nedáš. Valverde si zápas ještě pojistil dalším střídáním, když přešel na rozestavení 4-4-2, které týmu přivedly extra defenzivní stabilitu. Příchod Vidala a Sergio Roberta úplně zavřel celý střed hřiště a Valverde si Šel pro jistotu a udržení venkovního vítězství. Celkově si myslím, že United odehráli na standardní výkon uprostřed hřiště. Především dvojce Fred McTominay odehrála vynikající utkání. Pogba nehrál vyloženě špatně, ale právě od ní očekáváte, že udělá rozdíl ve finální třetině hřiště. On by měl být tím tvůrcem, který přetaví dobrý výkon k vítězství, nebo aspoň k tomu bodu, ale prostě k nějakým vytvořeným šancím. Ale to se nestalo a Pol zůstal minimálně z mýho pohledu dost za očekáváním. Trochu mi připadá, že mu až škodí že hraje každou minutu a vypadá unaveně, jako by už fyzicky nestíhal a United ne, prostě nemají kdy ho nechat odpočívat. Je klíčová fáze sezóny, ale a to není ale vůbec kritika na Soušera tohle. To je prostě situace, že tam není náhrada za ní, žádná. Prostě není tam nikdo. Takhle přemýšle do budoucna, že v momentě, kdy United třeba budou nějaký zápas vyhrávat, pošetřit Pogbu. Zároveň si stále myslím, že jeden z hlavních faktorů bylo nasazení Dalota na levou stranu. Právě jeho centy už v minulosti dokázaly být rozhodující, zvlášť když na hřišti byla trojce Lukaku, Pogba a Rashford, tak se toho mohlo využít, protože Barcelona byla ve včerejším utkání porazitelná. Na druhou stranu to byly ale Španělé, kteří si vytvořili více golových šancí a je potřeba si zvyknout, že tohle už není Barcelona, kterou jsme znali pod Guardiolou, ale hrajou úplně jiným stylem. Valverde je defenzivní trenér a jak sleduje jeho práci, tak pro něj to byl naprosto geniální výkon. United sice měli převahu, ale nevytvořili si prakticky žádný šance, zatímco Barca jednak dala gol a zároveň si vytvořila i další golovky, takže Valverdeho plán vyšel na jedničku. No a já se tady ještě trochu podívám na zápas Manchesteru City s Tottenhamem. Nechci tady chodit úplně do detailů, ale Tottenham vyhrál 1-0, což je velice zrádný výsledek, protože jim stačí střelit jeden gol venku a rázem by Manchester potřeboval k postupu skorovat třikrát, což je tak je skvělá výchozí pozice pro Tottenham. Stejně tak, jako je to skvělá pozice pro Barcelonu, co si budeme povídat. Momentálně už je Barcelona obrovským favoritem na postup, zatímco u zápasu Tottenham City to pořád je pro mě, dejme tomu, 55 na 45 Teďka pro Tottenham, protože odehráli skvělý zápas doma a mají výbornou výchozí pozici. Co se týče United uh, s Barcelonou, tak tam je to pro, podle mě 80-20 pro Barcelonu. Každopádně, abych se dostal jenom ve zkratce k tomu Tottenhamu se City. Co se týče celkového zápasu, byl jsem trochu zklamaný, ale ne úplně překvapený. Jo. Guardiola ve venkovních zápasech mistrů hraje dost podobně, většinou, nebo většinou hraje dost podobně. Největší překvapení bylo určitě vynechání De Bruyna a Bernarda Silvy z základu. Ještě větší překvapení pro mě, nebo možná ani ne překvapení, ale spíš byl to tak, který bych já osobně neudělal, bylo odstavení Saného. Sestavu si ty můžete vidět na grafice a v základu dostal šanci Gindogan s Marézem. Co se týče Gindogana, záměr byl jasný, je defenzivnější než Kevin a Pepe posedlí totální kontrolou ve venkovních zápasech vyřazovací části Ligy Vistru a je tímhle už známý. Cíl byl jasný, přijet si pro remízu 0-0 s tím, že se možná podaří vstřelit nějakou vítěznou branku z protiútoku nebo z individuální akce, případně tam padne něco ze standardky, Zkrátka hrálo se na ramízu, s tím, že samozřejmě ale jenom nebráníme, ale můžeme dát i nějaký gol. Každopádně primární cíl bylo přijet si pro výsledek 0-0. Je to jiný styl, než kterým brání třeba Mourinho, Conte nebo Valverde, ale přestože to zní podivně, tak Guardiola chtěl na Tottenhamu remízu 0-0. Jsem naprosto přesvědčený, že on si tam jel pro tu remízu 0-0, pouze brání jiným stylem než všichni ostatní, tedy tím, že drží míč. Takzvaný držení míče proto, aby se drželo. Cílem je nepůjčit soupeři míč, protože bez něj nemůžou střelit branku. Logicky, naprosto jednoduchý. To ale zároveň znamená, že taky nemůžete riskovat, asi ty neměli ani reální ambice střelit gol, protože pořád drželi míč. Respektive byl to pro ně až druhotní cíl. Střelit gol byl druhotní cíl, ale ten první, ten klíčový, bylo držet míč. I kvůli tomu zůstal Sané pouze na lavičce, který patří podle mě jednomu z těch nejlepších křídelníků na světě a trochu mě bolí, když vidím jeho hráči na lavičce na úkor třeba takového Maréze, ale je to tak, jak to je, i když z mého pohledu nedosahuje jeho kvalit. Cílem bylo neriskovat ztrátu při individuálních soubojích a držet mít společnou kombinací. Čem je prostě Marés mnohem lepší než Sané, takže zde jednoduchý vysvětlení, proč dostal přednost on. Ale pořád jsem nepřišel na to, proč dostal přednost před Bernardem Silvou. To jako fakt nechápu, že typově jsou velice podobní. jenom Bernardo za mě ještě lepší, takže celkem překvapení, no ale mimochodem jedna statistika o Guardiolovi, tak ve venkovních zápasech vyřazovací části ligy mistrů výherní úspěšnost pouze 11%, takže můžeme vidět, že dlouhodobě to úplně tolik nefunguje a teoreticky se můžeme bavit o tom, jestli tohle tálo třeba i Bayern tu ligu mistrů, že ani jednou nezískal s nima Pepek tu trofej, ale, ale nejdem tady prostě kritizovat Pepka, který postavil dokonalý tým v City a momentálně nevede Premier League, ale pokud vyhraje dohrávku, tak budou i první v Premier League, takže nejdu tady kritizovat Pepka za to, že je špatný trenér, nikdy kdybych si to nedovolil, je to podle mě jeden z těch nejlepších trenérů na světě. Venkovní zápasy ve vyhrací části ligy mistrů jsou podle mě jeho slabina a je to jeden z mála faktorů, na kterých je potřeba zapracovat, aby třeba tu ligu mistrů dotáhl buď letos, a nebo v následujících letech i do Manchesteru. Co se týče Tottenhamu, tak ničím extra nepřekvapili. Počet zvolil formaci na čtyři obránce a všechny klíčové hráče měl k dispozici. Takticky také ničím extra nepřekvapil. Zranil se mu ale Kane, znova ten kotník. Bohužel, no, bojím se toho, že pro Kane na to znamená konec sezóny, což by značně omezilo šance Tottenhamu nejen v Lize mistrů, ale také v Premier League, kde je čeká ještě tvrdý souboj o čtvrté místo. V brance týmu týdne nemůže být řeč o nikom jiném, samozřejmě hráč kola. Hugo Joris. Právě Arnold z Liverpoolu, který odehrál vynikající zápas defenzivně, navíc si připsal golovou asistenci pro Firmíňa. Prvním stoperem bude Toby. Obrana Tottenhamu fungovala skvěle a kromě nešťastné penalty po Danny Dani nedovolila nedovolila City vůbec nic. Jedním z hlavních aspektů byl právě Toby, který ze hry naprosto vymazal indy skvělého Agéra. Kolegů prostřed obrany mu bude dělat Van Dijk, už dlouho jsme ho zde neměli, ale nizozemský stoper byl znovu vynikající, hasil problém i za své spoluhráče a znovu ukázal, proč je považovaný za nejlepšího stopera současnosti. Levého bránce zaujíme Jordi Alba z Barcelony, který měl sice ulehčenou situaci při bránění, protože United hráli bez klasického pravého křídla, navíc na wingbacku byl Young, ale to nic nemění na faktu, že levou stranu zavřel a nikdo se přes ní nedostal ani do náznaku šance. Směrem dopředu sice nic úplně extra nevytvořil, ale s nekonečnou energií podporoval ofenzívu, čímž vytvářel prostor pro Koutýňa. Dokonce jeden gol mohl sám střelit, ale jeho střelu z úhlu vychytal Decheja. Defenzivní záložník bude objev kola De Jong. Pravého středního záležníka jsem zvolil Sisoka z který šel v letošní sezóně extrémně nahoru a skvělé výkony potvrdil také proti City, kdy společně s Winksem dominovali uprostřed hřiště, ale výkon francouzského záležníka řadím ještě o trochu výš. Jednak si připsal tři úspěšné obrané zákroky, ale také pro své spoluhráče vytvořil dvě gólové šance a především svým tahem na branku několikrát přečísl zálohu Citizens. Někdy sice vypadá nemotorně, ale první pohled může klamat, protože v posledních týdnech se rozehrál do velmi velice zajímavých výkonů a momentálně patří k důležitým hráčům početína. Druhým středopolařem bude Henderson z Liverpoolu. Pozici defenzivního záložníka už mu asi definitivně převzal Fabinho, který je zde neporovnatelně lepší a nabízí Liverpoolu extra ochranu před stopery, což zároveň znamenalo přesnutí Hendersona na výše. A právě na pozici klasického středopolaře s ofenzivnějšími úkoly exceloval už druhý zápas v řadě. Proti Portu si sice nepřipsal žádnou přímou asistenci, ale zaznamenal několik klíčových předfinálních přihrávek. Celkem pro své spoluhráče vytvořil šance a především okolo něj se točila celá hra Liverpoolu. Bude velice zajímavý sledovat, jak se mu na této pozici bude dařit dlouhodobě a zda to bude v úvozovkách nová posila klopa v závěrečné fázi sezóny. Pravé křídlo zaujme Ziyech z Ajaxu, sice nedal gol ani asistenci, ale z mýho pohledu to byl nejlepší hráč Ajaxu, který pořádně zatopil Juventusu a z mýho pohledu si Holanděni zasloužili vyhrát. No, jenomže je vyřazovací čas, takže samozřejmě skoroval Ronaldo, ale jinak Juventus nepřevedl nic a zároveň z byl tahounem několika akcí, pouze tomu chyběla ta gólová tečka. Na branku vystřelil dokonce sedmkrát a gól si i díky skvělému z nepřipsal. V útoku bude stejně jako v pondělí Firmino, tentokrát byl u obou gólů svého týmu. Jeden gól sám dal, druhý připravil Kejtovi a jak už jsme zvyklí, pracoval pro tým i po defensivní stránce. Jako bonus si připsal tři úspěšný obraný zákroky. Na levém křídle dostane příležitost další hráč Ajaxu, David Neres. Nebyl sice tak vidět jako jeho kolega Ziech na druhé straně, ale za to byl efektivnější. Střel jediný gól Ajaxu po fantastickém Solu, navíc přidal ještě druhou branku, ale tak vůli offsideu nebyla správně uznána. Každopádně za to solo s dokonalým zakončením, který převedl na začátku druhého poločasu, ale prostě nesmí chybět. Co se týče mýho celkového dojmu ze čtvrtfinálových zápasů, tak bylo to hodně svázaný taktikou. To je asi první klíčová věc, která je potřeba říct. Nejvíc mě zaujal asi Ajax. Sice hráli 1-1, je to negativní výsledek pro ně, protože hráli doma, Juventus dal gol na hřiště soupeře, ale viděli jsme, co udělali Realu. Pokud jste někdo viděli ten zápas Ajaxu, anebo minimálně ten sestřih, který jsem viděl já, tak Ajax jak byli jednoznačně lepší a myslím si, že jejich šance v odvetě nejsou vůbec vůbec malý, takže uvidíme. Ale za mě určitě tým, který stojí za sledování a zároveň my tohle víc rozebereme potom v Roskecánu v neděli, který klasicky vyjde, takže na komunitní stránce nám můžete psát otázky, příspěvky, co vás bude zajímat v neděli v rozkecánu. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Na no v neposlední řadě začínáme tvořit už i herní účet, jedno video už jsme tam včera dali, takže mrkni tam, je to účet gamingu, máš to v popisku, máš tam Instagram, i YouTube, oboje je v popisku. Tak na to mrkni a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně, jak chcete a zatím ahoj ahoj.